dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer. Děkuji. Já nevím, jak vy, ale já jsem často na webu, na internetu, dívám se, co je novýho, zprávy, že jo, to je hlavní, co mě zajímá. A všiml jsem si, že tam vznikla taková nová kultura. Vlastně bych vám ji zkusil tady znázornit. Jednak těch zpráv je hodně, čili oni se snaží všichni udělat nějakou zprávu, aby bylo jako něco novýho a pořád něco novýho, aby bylo co číst. Takže se udělá třeba i zpráva z toho, že paní Jitka nepřišla z práce ve 4, ale v 4:30. A vypadá to podle mě, když to tak říkám z hlavy, asi takhle je 16:05, tam je zpráva, paní Jitka Eš, 46, se nevrátila z práce domů, má dvě děti, manžela, dcerka pláče a manžel nezná důvod. Připravujeme podrobnosti. V 16:10 manžel volá paní Jitce, tam mu neodpovídá ani na SMSky, ani na telefon. Tvrdí, že rozpory v rodině neměli. Pláče uši synek. Připravujeme podrobnosti. Ne, aktualizováno, pak je aktualizováno. 16:15. Manžel tvrdí, že jediný rozpor, kde by mohl vzniknout nějaký důvod k tomu, že nepřišla, by mohl být v práci. V práci nám kolegyně řekli, že ale paní Jitka měla dobrou náladu, kromě minulého týdne, kdy byla jeden den naštvaná. Další podrobnosti přineseme za chvíli. 16:20. Tam je paní Jitka v práci, jak říkají vedoucí, měla většinou dobrou náladu, kromě minulého týdne, ale nedá se vyloučit, že se doma pohádala. Manžel tvrdí, že posílá manželce stále SMSky, stále neodpovídá ani netelefonuje. 16:25, policie zatím nemá nahlášenou nezvěstnou paní Jitku Eš. 16:30, paní Jitka se vrátila domů. Byla v metru a tam neměla signál. A k tomu máte odkazy. Další podrobnosti článku, a to jsou ty čtyři švásty předtím. Z webu se dá ohromně dobře zblbnout.